Tohle video už dotočí po druhý, jo. Dneska to je... To je to nějaký ukáčky. Dneska to je úplně... Já nevím co. Jako všechno mi říká, abych se na to video asi už skoro vykašlal, protože ty různý znamení, co proti tomu videu šly, něco jsem psal na Facebooku. Nevím, jdu do toho, protože prostě ty vole, to chci natočit, jo? Takže jdem na to. Zdar staroida, už po druhý vás vítám u pondělního videa, poprvé jsem to skračoval. Mám toho dneska hodně, takže zkusím být rychlej, stručnej a abych všechno stihnul a abych mohl se pak už jít na obědvat a tak. Jde o to, že každý pondělí já vlastně už jsem nějaký plný témat z toho, co se dočtu v Respektu, který vychází vlastně v neděli, ho mám v Kindlu, teď dneska to není výjimkou. Vypíchnul jsem z toho nějaký 4 věci, které mě zaujaly a o kterých chci promluvit. Jedno se týká Trumpa, druhý Číny a další 2 věci se týkají muslimů a islamistů a tak. Tak co, tak jdem na to. První věc, co mě zaujala, je vlastně komentář od Farida Zakarie, což je americký novinář, který píše pravidelně pro Respekt. Já to moc často nečtu, protože ten jeho styl mě moc tolik nebaví. Ale tentokrát jsem si to přečet, protože on zhodnocuje vlastně nějaký aktuální stav v Americe a s Trumpem a tak. A je to zajímavý z toho pohledu, že on vlastně i na základě nějakých rozhovorů s lidma i mimo Ameriku a tak, no, protože má takovýhle kontakty, tak vlastně zhodnocuje, že díky těch až chaotický vládě Trumpově a toho a díky tomu jeho stylu, že vlastně ten vliv té Ameriky upadá i jakoby globálně a že vlastně Amerika je vnímaná slabší a vlastně roste hlavně nějaký dojem a moc z Číny, jo, která je teďka vnímaná jako nějaký hlavní globální hráč. Konkrétně tam zmiňuje, že to bylo zajímavý vtipný nějaký týpek z Nigérie, který se přestěhoval do Ameriky a mluvil o tom, jak vlastně z nás Afriky, jak to vypadá, když stát je v nějakým způsobem v rozkladu postavený na hlavu a tak, a že se nikdy nečekal, že to samý uvidí v Americe, tak mu to teď připadá. To je to názor jednoho člověka. Druhá věc je, že teďka jak vlastně se Trump opřel do ministra spravedlnosti Jeffa Sessionse, tak ten styl komentujou a kritizujou i dost vlivný jako konzervativní komentátoři. Jo, ne přímo politici, jo, ty zase Trumpa musí ho podporovat, ale jo, že ten dojem z něj je fakt špatný, jo, že i když jsou výzkumy nějaký oblíbenosti a podpory, tak prostě Trump není jako by oblíbený a mnohem oblíbenější byl i Obama na konci svého volebního období. A shrnuje to tím, že vlastně se teď jakoby za hlavní globální velmoc vnímá Čína. O tom hned budu mluvit v zápětí. Jo, abych vám nedělal takovou to zčotku, přidám svůj názor, protože mně se tohle jakoby líbí. Mně to přijde super v tom, že prostě Trump je takový symbol toho, pro jednu stranu je to prostě populista, který prostě by vůbec prezident být neměl. A pro druhou stranu je to vlastně symbol toho, jak se může někdo postavit tomu establishmentu a tomu, že to je hlas lidu. Jo. A já vlastně, jestli to dopadne tak, jo, nechci nikomu nic přát, ale jestli to dopadne tak, že prostě fakt Trump selže, že to bude průser a že objektivně to bude fakt tak zhodnocený, že prostě to byl fakt myslený prezident a že tu zemi fakt poslal, no nevím, chci být prostej. Jo, tak to bude prostě super, protože prostě tím podle mě padne modla tohohle populismu a tohohle hlasu lidu, jo? Že prostě opravdu potřebujeme, asi, hold ta civilizace, naše kultura je nastavená tak, že potřebujeme nějaký sofistikovanější prostě vůdce, jo? A ne prostě takovýhle kecaly. Ta druhá věc je, to se právě týká Číny, píše o tom teďka aktuálně, protože cituju Respekt, oni jsou takový kamarádi, takže se není čemu divit, ale aktuálně to má jako hlavní článek, který se tam, jestli se tam udrží, tak bude mít nějakou čtenost. Jde o to, že jakoby ta Čína, že k nám furt strká další a další prstičky a nějak chce tady prorůst. A obecně tyhle ty liberálně levicový média to jako kritizujou, ale k tomu se ještě vyjádřím zase na konci tohohle příspěvku. Jde o to, že bylo teďka takový tajný jednání novýho spolku, který se jmenuje Čínsko-České centrum spolupráce. A to je vlastně pod záštitou ministerstva průmyslu a obchodu nějaká reálný skupina nebo reálný uskupení, který má právě řešit nějaký vztahy s Čínou. Jo, je to vlastně pod taktovkou státu, což je prej docela unikátní, protože takovýhle jakoby komory a tak ty jsou normálně i v Evropě docela běžný, ale většinou jsou takhle mimo stát a jsou spíš za mě postavený na té podnikatelské spolupráci. Jediný příklad takovýhleho nějakého vyloženě pod státem je v Srbsku.
kde existuje přesně takovýhle nějaký centrum pro vztahy s Ruskem a Čínou. To je jedna věc. Další věc je, že tohleto centrum čínsko-český, že její činnost je outsourcovaná na už známou česko-čínskou komoru, kterou vede Tvrdík. Takže ta bude vlastně zajišťovat její činnost. A třetí věc je, že teď, jak měli to jednání ustanovující, nebo to byl jako nějaký večírek na Hradě, tak to bylo docela jakoby v tajnosti. Se říkalo, že se o tom moc nevědělo a vlastně český novináři se o tom dozvěděli vlastně z čínských médií. Jo, a až teďka se začínají ptát těch účastníků, o čem to bylo a tak. To, že to vlastně vede ta česko-čínská komora, už se v tom já i motám teď, tak to se vykládá tak i ze zdrojů z BIS a jakoby od zpravodajců, že vlastně je to taková jakoby až konspirující činnost, která má za cíl, tak zesložitit ty vztahy a propojit se s tou státní jakoby zprávou po více úrovních, aby ta síť byla tak jako složitá, že by nešla rozmotat. A zároveň, když se změní jako politické uspořádání, tak aby to tam vytrvalo, protože nikdo nebude chtít ten systém bořit, protože mu nikdo nebude rozumět. Jo. Takže takhle se to jakoby vykládá. Jo, ale to je, kdo ví, jak to je. Další věc je, že ta schůzka, že byla jakoby tajná. A to Tvrdík docela i podle mě trefně komentoval, že oni když jakoby tu spolupráci čínskou, když ji řeší veřejně, tak stejně jsou kritizovaní. Takže teď to udělali jakoby neveřejně, protože to je stejně jedno a ono to i tak teď dopadá, protože to bylo tajný a hned se to jakoby kritizuje. Jo, takže to v tomhle jako Tvrdíku musíme dát za pravdu, že to jsou takový otloukánci a ty vztahy s tou Čínou prostě nejsou v tomhle tom smyslu tady jako moc populární zase u těch jakoby liberálních médií. Další věc, která tam z toho jakoby docela vyznívá, možná bude mít nějaký dopady, že tam zmiňoval to i Respekt, i aktuálně samozřejmě o tom píše, že Číňani, že chtějí tady jakoby i nasazovat nějaký své špiony, jo? Že existuje nějaký případ, nějaká úřednice ministerstva zemědělství, že byla oslovená, aby vlastně spolupracovala s čínskou rozvědkou nebo s špionama, aby vynášela nějaké informace ze státní správy. Není to nějakým způsobem úplně potvrzený, jo? Jsou to zase nějaký zdroje novinářů, jo, Jurečka, ten se vyjádřil, že o tom nic neví a tak, zároveň prej nám probíhají školení mezi úředníkama na ministerstvech, jak se tímhle věcem bránit. Tohle já chci zhodnotit tak, že vlastně jakoby celkově je to spíš jen zase taková jakoby bublina, jo, ono samozřejmě ta aktivita jakoby Zemana a jeho partičky kolem Číny, tak já se tomu taky spíš vysmívám, protože prostě to bylo s velkým halo a nikde nic. Jo, ale zase na druhou stranu ta spolupráce s tou Čínou, jakoby tak, jako zase úplně bych se tomu prostě nebránil. Jo. Ta Čína prostě tu relevanci přisoudit musíme, jako neznamená to, že bychom jim měli jít na ruku a nechat si prostě to tady jakoby podvázat. Jo, ale to, že třeba Číňani jsem chtěl nasadit jakoby nějaký svoje takhle špiony, jakoby zase můžeme být tím šokovaný, ale prostě teď to je úplně zase ta standardní praxe, jo. Stejně jako Američani špehovali Merkelovou, ale Němci dělají to samý. Liberecký vrtulník, záchranářský, bez tak. Takže tyhle špionážní aktivity nejsou nic jakoby nenormálního. A vemte si, kolik tady máme třeba špionů ruských, i když to samozřejmě je průser a je to špatně. Jo, a že si sem Číňani chtějí prvního nasadit, tak jako jo, buďme z toho šokovaní, ale zároveň se to prostě děje úplně jakoby normálně. Jo. Takže já spíš bych to řešil tak, ať dál s těma Číňanama nějak spolupracujou, ať to ty novináři teda sledujou, ale když to přinese nějaký reální výsledky, tak jakoby obchodovat s Číňanama je vlastně relativně v pohodě. Jo. Když tady nebudeme nasazovat jejich způsoby vypořádání s kritikama režimu a tak, tak to je v pohodě, ale to už musíme ohlídat my jako veřejnost a musíme si zvolit takový zástupce, aby prostě jsme tím Číňanům nešli na ruku úplně, ale aby to byl nějaký regulární obchodní vztah, protože z toho budeme vlastně těžit všichni. Padly mi poznámky, takže šup, s nima nahoru. Třetí věc se týká teda muslimů. To byla zase krátká zmínka v Respektu a zaujalo mě to, že vlastně Německo odsoudilo prvního salafistického vůdce, nějakého asi imána, to jsem úplně tam to nepozoroval, prostě týpka, který konvertoval a převáděl lidi vlastně k Islámskému státu. Jo, jmenuje se Sven Lau a byl odsouzený zase asi na 5 let za tohleto šíření. On byl známý tím, mimo jiné, že vlastně organizoval takzvanou šária polis, která v německých městech, v Düsseldorfu například,
vlastně chodila po městě a hledala vlastně v muslimských čtvrtích a upozorňovala muslimy na to, že prostě chlastají a dělají vlastně věci, které podle šária a Koránu by dělat neměli. Jo, podle mě z tohohle taky, a tyhle ty aktivity svoje vlastně natáčely na video a zveřejňovali to na internet. Jo, a podle mě z toho třeba zase vycházeli jakoby český násičkové nebo evropský, že říkali v Německu šária, stejně jako byl ten Choudary v Británii, o kterém jsem už mluvil, který taky prostě velmi dobře se prezentoval takhle na internetu a zcela marginální činnost vlastně jakoby pak vypadala, že se to děje v celé Británii, to samý v Německu, teď ta šária, že tam chtějí prosadit, ale zase to byl jeden člověk a jeho partička, jo, takže, ale tímhle byl známý. A byl teda odsouzený na 5,5, na těch asi 5 let za to, že podporoval teda nějaký tyhle ty islamisty. Reálně to bylo tak, že snad jim poslal, že jim koupil nějaký 3 přístroje na noční vidění, dal jim nějakých 250 euro z nějaký humanitní sbírky a že nějaký 2 lidi vlastně vyslal do Sýrie, aby se tam zúčastnili těch bojů a jeden z nich, co se vrátil, tak pak byl korunní svědek v tomhletom, ale vypověděl tak, že to byla jeho vlastní aktivita a že tenhle mu jenom pomohl, jo. Takže jakoby ta pomoc byla docela malinká a dostal docela velký trest, proti tomu Choudarymu ta jeho činnost nebyla zas tak velká a vlastně ten obhájce si stěžuje, že to byl prostě, že chtěli ho jen exemplárně potrestat, že ve skutečnosti to jeho provinění není tak velký, jo, a samozřejmě ty žalobci jsou spokojení. A já jsem se tomhle úplně musel smát, protože možná je to exemplární trest, ale říkám si, kdo proti tomu jakoby bude protestovat, jo, protože tohle nebude vadit ani sluníčkářům, ani nácičkům, protože tohle je vlastně společná věc, že samozřejmě chcem, aby tyhle ty islamisti, ty, co tady prostě dělají bordel u nás a tady právě způsobujou nebo prostě verbují ty teroristy, že to je špatný a měli by prostě jít minimálně za mříže, že jo. Ale v tuhle chvíli, jako kdo se ozve na obranu té spravedlnosti, protože ta spravedlnost přece v ideálním případě by měla být jakoby slepá a měla by měřit všem stejně, jo. A jestli najednou tomuhle naměřila trochu jakoby víc, tak vlastně nikomu to vadit nebude, jo, ale jako je to správně, není to správně. Já si jakoby v tomhle nejsem prostě naivní a samozřejmě, že ty soudy fungují tak, že každý soudce rozhoduje jinak a každý ten individuální případ je prostě jiný a kolikrát je právě exemplární, protože má stanovit třeba nějaký precedens a tak, jo, ono to zase to je prostě strašně šedivá zóna a jakoby ta spravedlnost rozhodně není ideální a slepá, jo. Tady se na obranu asi prostě nikdo nepostaví, ale hlavně, že tenhle týpek je prostě zamřížím a s tím rozhodně souhlasím. Tak jo, kdem tý čtvrtý věci, tam mám nemým poznámek, protože to je víc osobnější. To je zase hlavní reportáž v tom Respektu o tom, jaký to je být vlastně muslimem v České republice. Jo, je tam popisovaný příběh nějakých různých muslimských rodin a tak, jak to tady jakoby mají. A když to vemu trochu ze široka, jo, já jsem nějak nevyspal, jo, že jsem i u přípravy snídaně jsem vlastně usínal, i jsem si dal ještě pak asi 10 minutovýho šlofíka, který mi moc nepomohl, ale co mě fakt probralo, je, když jsem četl tenhle článek, a úplně mě to vlastně naštvalo. A byl jsem z toho dost jakoby rozladěný z těch popisů tam, jo. Jde o to, že jsou tam popsaný příběhy těch jakoby nějakých rodin, jsou tam zmíněny nějaký známější případy nějakých muslimek, který byly prostě nějakým způsobem napadaný, bylo jim nadávaný a tak, kvůli šátkům a tak. Něco jak se ty divoký šárce v Praze, jak se stalo a tak. A co mě tam fakt naštvalo, byly ty popisy jakoby toho, jak probíhají ty osobní útoky. Mě vůbec nevadí to, že probíhá nějaká diskuze na internetu. Já prostě, ať klidně jsou i ty facebookové stránky a prostě islám nechceme a tohle. Ať existuje nějaká společenská diskuze o tom, jak to chceme tady tu kulturu mít. A určitě prostě ten názor těch, jakoby z mýho pohledu bojácných a těch, co chtějí si ty hranice uzavřít a nechtějí sem pouštět žádný jakoby islamisty a muslimy, tak jakoby nějakým způsobem ten jejich názor prostě relevantní je a musíme s nima diskutovat. Ale jakmile se to z těch jakoby disputací dostane prostě do té osobnostní roviny, do té reální, kde lidi prostě nadávají těm lidem na ulici, kdy prostě i na ně fyzicky útočejí, jako příklad tam bylo, kdy nějakou muslimku v šátku, že prostě, když byla v metru, tak jí prostě nějaká skupinka začala nadávat a normálně jí prostě vytlačovali z toho metra a normálně fyzicky na ní útočili. Jo, a nikdo se jí nezastal. Jo, a když se to dostane do téhle tý sféry, těchto těch nadávek a těch útoků, který jsou ničím nepodložený, jo, jenom podložený strachem, přitom ty lidi jsou to Češi, třeba který konvertovali. Jsou to lidi, kteří i podle výzkumu jsou i vzdělanostně na tom líp než průměrní Češi, protože typicky to jsou, jo, klasicky, jo, něco jak, že k nám jdou uprchlíci, že to jsou sami doktoři a inženýři, jo, to samozřejmě taky je kravina, jo. Ale prostě zrovna ty, co jsou tady jako asimilovaní,
tak jsou to prostě pracovití lidi, kteří mají prostě, jsou to třeba doktoři, že jo, znáte určitě z nějaký zubaře nebo doktory, prostě, kteří jsou jakoby černý, že jo. Nebo mají prostě, tam byla jedna rodina, kde jsem taky vlastně uprchli z Afghánistánu. A postupně ten otec prostě nejdřív pracoval v KFC a někde různě pomáhal a dopracoval se k tomu, že mají svoji vlastní restauraci, jo, která je prostě hodně kvalitní. Ale třeba stalo se potom to, že když ta dcera její, že nějak se někde vyjádřila, tak prostě se sešikovali tyhle ty antiislamisti a nácíčkové a prostě totálně tu restauraci pohanili na tom Facebooku a dávali tam negativní recenze a tak. A celkově se jim podařilo snížit ty 5 hvězdiček, co tam měli, na nějakých 3,5 hvězdičky. Což v rámci nějakých tisíců hlasů je docela i dobrý výkon, jo, protože se to samozřejmě průměruje. Jo, a prostě tato jakoby zhmotněná tato nenávist, která je prostě proti tomu islámu, ale je to kvůli tomu, že ty Češi naši zaslepený, že prostě nejsou zvyklí na tu jinakost a cizost a prostě jde po ulici někdo v šátku a oni hnedka prostě musí jakoby na něj nadávat. Jo, to už radši, ať funguje nějaká ta ignorace nebo nějaký takový, že to člověk hodí za hlavu, protože přece ať si každý dělá, co chce. Tohle je to jádro takového liberalismu, že každý má tu svoji vlastní svobodu. Ale když pak někdo začne takhle útočit a když prostě někdo třeba i, tam byl zase příklad, že nějaká rodina na internetu prostě sdílí tyhle ty nenávistní články a tak, ale přitom mají známí, kteří jsou prostě takhle muslimové a že jim to jako nedochází, jo, oni vlastně mluví o těch svých známých, který mají rádi. A ta muslimka i říkala, jo, já jsem jim to ještě jakoby tohle jako neříkala, nebo jako mám chuť jim to říct, že vy vlastně píšete o nás. Jo, ale prostě, jo, že prostě takhle funguje tato nenávist, že se přenáší do toho reálného života, nebo příklad z Teplic, kde je docela větší jakoby ta muslimská komunita, ale pak tam najel, že jo, Okamura a začal tam prostě hlásit. To už respekt Okamuru nazývá populárním rasistou, jo, to už je docela vtipný, jo, že už prostě má tuhle tu nálepku a už to je jakoby jasný, no. Jo, takže tohle mě fakt jakoby rozčílilo, to, že se to fakt takhle reálně může dít, jo. Já jsem se schválně pak zeptal toho svého kámoše, který je právě takový trošku ten nácíček, ale vedu s ním dobrý tyhle diskuze a fakt jako díky němu se dostávám do těch středových pozic. Tak jsem se ho přímo ptal, jak by reagoval na tuhle tu situaci a on říkal, že samozřejmě záleží na té konkrétní situaci, že to nemůže teďka říct, jak by se zachoval, jestli by se zastal někoho nebo tak, ale že prostě to taky odmítá, jo, že prostě taky on spíš jakoby by chtěl ty řešení na úrovni prostě té geopolitické Evropské unie a tak. A jakoby tyhle ty útoky osobnostní jsou prostě špatně. Jo, a i tam zazněl ten hlas a to, co si myslím, že prostě tyhle ty útoky, tyhle ty až etnický, že prostě ty jsou přesně na začátku všech těchto jakoby i nějakých jako větších konfliktů, občanských válek a i nějakých genocid a prostě čistek po vzoru prostě já nevím Rwandy nebo prostě i tady u nás druhý světový války a z Židů a tak. Jo, že prostě tohle je špatná cesta toho tyhle agresivity a násilí a to prostě nic nevyřeší. A právě paradoxně tyhle ty útočníci a tyhle ty prostě nácičkové a šnáckové a různý tyhle ty, co fakt jako se nebojí na ulici nadávat prostě ženský v šátku, tak ty jsou příčinou i toho strachu a toho, co se tady jakoby rodí. Jo, to nejsou ty, jsou to i ty, prostě dobře, jsou to i ty islamisti a teroristi, ale to jsou jednotliví vyšinutí jedinci a jsou takový i na straně těch bělochů, jak už byl jeden případ, že v Británii. Ale ty prostě hoďme do jednoho pytle, že to jsou prostě šílený lidi, kteří prostě se zaštiťují třeba tím islámem, ale prostě to nemají v hlavě v pořádku. Jo, tak dobře, ty za to můžou, ale pak za to můžou právě za tyhle ty, kteří šíří prostě tuhle tu nenávist vůči těm muslimům. Jo, ale přitom to je prostě hloupý, protože ty řadoví muslimové, hlavně u nás, ty asimilovaný, tak to jsou muslimové, kteří prostě klidně ty ženský dělají to, že i ten čátek přestávají nosit, protože zas taky o to tolik nejde, jo. Oni to berou jako vyjádření toho svého svobodného názoru a to, že prostě přijali tu víru. Ale když pak je na ně útočeno, tak oni ten čátek radši sundají. Stejně tak jako se nemodlej pravidelně přesně podle Koránu a šária nebo co, ale prostě zajdou občas do mešity a tak, jo. Je to prostě takovýhle tohle civilní náboženství, tak jako my jsme takovýhle vlastně tak trochu křesťani, že slavíme ty Vánoce a Velikonoce a to je tak jako všechno a pak zjedeme na půlnoční. Jo, takže prostě ty útoky na to jsou špatně, já se z toho musím nějak vymotat. Dobrý bylo, to možná to tím ještě uzavřu, protože jsem se zase o tom bavil s tím kámošem a ten právě říkal, no já o tom článku vím, protože ta redaktorka v Respektu, že byla na Rádiu 1 a mluvila o tom, a že ho to jako naštvalo, jak o tom mluví, protože ona právě mluvila, že tam mají tenhle článek o tom, jak vlastně jsou útoky na tu muslimskou komunitu u nás a jak se jakoby ty muslimové bojí o svý rodiny, o svý děti a tak. A já jsem říkal, tyhle, tohle v tom článku vůbec není. Zaprý tam přede mnou je řečený, že neexistuje žádná česká komunita muslimů, protože jsou to rozdrobený, typicky to jsou jednotlivý rodiny a ta komunita třeba mnohem víc funguje, já nevím, třeba v Německu, jo.
to tam přímo píšou. Ale třeba u nás to zase jakoby tolik není, spíš jako kolem těch mešit, nebo prostě jsou to jednotlivé rodiny. A vůbec ty český muslimové se takhle nějakým způsobem nezdružují, jo? Takže nazývat je komunitou je dost jakoby takový házení do jednoho pytle. No. A druhá věc je, že tam mluví o tom, že oni mají strach o ty své rodiny a děti hlavně, ale to tam taky vůbec není. Je tam to, že ty ženský sami, že mají strach sami o sebe. Je tam jeden pak muslim, doktor jeden, který jakoby chce zůstat v Česku, ale vadí mu ty útoky na jeho manželku, tak to se bojí jakoby o ní. Ale třeba o dětech tam není ani slovo, jo. Takže pak to takhle prezentovat je trochu jako nešťastný, protože ten článek je paradoxně napsaný docela dobře, hodně se tam, je tam nechaný promluvají tam ty muslimové, je tam nechaný to, co říkají oni, a ten redaktor, nebo já ten autor, nevím kdo je, tak to nějakým způsobem jakoby nedává do toho nějaký jako svůj pohled sluníčkářský nebo tak. Takže to by bylo dneska všechno k pondělnímu videu, konečně se mi podařilo ho natočit. A uvidíme, co bude zítra. Pokud se vám líbilo, dejte like. Pokud ještě mě neodebíráte, dejte odběr, znáte to. A uvidíme se u dalšího videa. Čau.